Nebývalý zájem veřejnosti vzbudila vernisáž výstavy obrazů malíře Martina Froulíka v Meziříčské galerii Sýpka. Uskutečnila se za osobní účasti autora, promluvil rovněž kurátor výstavy Ivo Škuta i galerista Lešek Vojáček. V hudební části programu vystoupila ostravská rocková kapela Atomic. To je taková plně barevná výstava, takže doufám, jako, že ti lidi jako, budou mít příjemný dojem tady z té výstavy. Je to akryl na platně, je to vlastně i sprejované, jako vlastně sprejovaný akryl a vlastně je to v základu, je to malba a je to dokončováno přes jako šablony, jako stříkané přes šablony těma sprejema. Froulíkovi obrazy působí trochu jako tajenky. Kdo chce, najde v nich krajiny, stromy, tváře, těla, náznaky příběhů a snů. Do Valašského Meziříčí přivezl Martin Froulík i zcela nová, dosud nevystavená díla. Ano, je tady 5 obrazů, jsou tady vlastně zastoupené jakože v krajině, figurální malbě, nějaké předmětové. Martin Froulík se narodil na Čeladné. Studijní léta strávil v Ostravě, kde nejprve vystudoval střední umělecko-průmyslovou školu a poté pokračoval ve studiu na Ostravské fakultě. V Ostravě Martin už zůstal a patří k významným umělcům tamní výtvarné scény. Martin je unikát. Je unikát v tom, že je to bytostný malíř, který maluje vlastně už od té střední školy. Ten jeho rukopis, už je prostě jasný, člověk, jak to vidí, tak prostě ví, že to je ten Martin Froulík. Výstavu Martina Froulíka, nazvanou Rekonstrukce srnce, si můžete v galerii Sýpka ve Valašském Meziříčí prohlédnout až do 19. listopadu.